Ahoj, vítám vás u dalšího dílu podcastu Fotbal netradičně. Klasicky vás zdraví úder na dvojice Velká Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska je speciální den. Ten den je speciální, protože je to den DNA. A jak všichni víme, tak DNA je naprosto klíčový v našem podcastu. Takže jelikož je to oficiální den DNA, můžete to reálně najít na Google, vyhledat, je to opravdu den DNA, tak jsme si pro vás připravili speciální ceny. Je jich hodně, počet je neznámý. Vyše 50. Ale je opravdu hodně. No, vyše 50. Takže, Vilko, ahoj, jsem tě zapomněl pozdravit. Ahoj, ahoj. Jsi tady taky. Vilko je tady s náma neustále. No a asi můžeš začít hned první cenou a budeme se asi střídat, ne? Jo, budeme to robit tak, tu poznáme ještě aj fanoušikovskou cenu a já len chcem dodat, že ak dneska očekáváte nějaký seriózny podcast, tak tento podcast nie je seriózny, je to špeciálny deň, prostě špeciálny podcast, vyslovene určený všetkým DNA členom našej komunity, áno, všetkým ľuďom, ktorí majú DNA fotbal netradične. No a ešte som chcel dodať, že keďže máme DNA France futbalu, tak tieto ceny udeľujeme 2 mesiace pred koncom sezóny. To je, treba to povedať rovno, áno. To je dosť dôležité. To je dosť dôležité povedať. Nečekáme na nic. Nie, nečekáme na nic. Nevadí, že nová sezóna, či stará sezóna neskončila, dáme cenu 8 dní skôr, 8 zápasov skôr. Ideme na prvú cenu, ktorá je veľmi zaujímavá z môjho pohľadu. A je to, som vedavý, ako si to poňal, je to cena Alvara Wernera za najvíce pohľadaných offsideových situácií. Áno. Aha. Poňal si to z pohľadu útočníka alebo obrancu? Ja som to pojal z pohľadu útočníka. OK, a ja? A je tam Alvaro Morata. To mám aj ja. Mojím víťazom je tiež Alvaro Morata, takže gratulujeme. No, gratulujeme Moratovi, pretože cena Alvara Wernera je podľa mňa hodne dôležitá. Takže Morata jasný vítěz tady vyhrál na plný čáře. A kdo vyhrál, nebo koho určili fanouškové? Fanoušikovia tiež určili Moratu na prvom mieste. Okay. Druhý bol práve Werner, nečakane. A tretí bol Maguire. To bol z defenzívneho pohľadu, áno, trošku, že on... Aha, je takhle. Udržiava tú defenzívnu pasť proste. No, to on udržíva, že fakt útočníci sa do offsideu nedostávajú. To si slyšel ten citát Maguirea, nebo ne? Nie. No, Maguire říkal v jednom rozhovoru, je to zatím jako není potvrzený citát, ale Maguire říkal v jednom rozhovoru, že Prey je fanouškem prostě staršího fotbalu, že se mu nelíbí moc ty moderní věci a že on koukal na fotbal před rokem 1970. Takže proto občas prostě zůstane za obranu a nehlídá s tu offsideovou past a nechá tam útočníka, aby šel sám na bránu. Chápem. No, tak Harry se má narodit o 50 rokov? Skôr. Je to tak. Harry, kdyby se narodil prostě v roce 1946. Maldini ho schoval do vrecku. No kámo, mohl hrát s Bestem v jednom týmu. George Best a Harry Maguire. Je to tak? Maguire by nakopával na něho na Besta. No, Maguire by nakopával a Best by tam utíkal, jak Jamie Vardy dneska. A robil by kapitána Maguire reálně. Aj Bestovi, no. Aj Charltonovi, aj každému. Kokos, si vem, že by mohl být Maguire najednou kapitán George Best, byl kapitán Maguire, kapitán George Besta i Cristiano Ronaldo. Čo viac, Harry Maguire, náš král. Pojďme na druhou cenu. Ok, jdeš ty. Nebo já jsem, ty jsi četl teďka? Ano, prvá cena už chaos. Cena Katky Knechtové pro nejlepšího zpěváka / zpěvačku. Za mě tady vítěz jednoznačnej. Já jsem vybral Memphise Depaye a jeho song Love. Neboli Love. OK. Já mám Karima Benzemu. Počul si Karimovou pesničku, to volá, že Bowling, alebo Bowler. Ne. Veľmi ne, dobré, neslyšel, veľmi chytlavé. Odporúčam všetkým. Aha. Fakt Karim je asi lepší rapper ako futbalista. Ty kokos. Mm-hmm. Tak Depaye je 100% lepší rapper než fotbalista. To sa zhodneme. To sa zhodneme asi všetci. No. Ale ako jestli Karim je lepší rapper než fotbalista? Minimálne klipy točí lepšie. To sú fakt proste auta, reťaze a všetko toto. Proste fakt. Brutálny život Karima Benzemu. No, tak to ja sa podívam na song Karima teda. Určite, on ich má viacej dokonca. Karim je veľký rapper. No, kámo, jestli to není tak, že od tý doby, co začal spívať, tak sa mu takhle daří. Oni si všichni myslí, že to je kvôli tomu, že odešiel Roncek, ale on začal rapovať,
přesměroval prostě svoji pozornost jinam a začal se mu dařit na hřišti víc. Tak má tam dost milionů pozretí na tom YouTube, tak možná... No, to mu dodal sebevědomí, že on neměl sebevědomí, že jo. No, ale vlastně... jak začal prostě vydávat písničky, začal se to lidem líbit, tak říká, ty vole, jest, můžu dokázat cokoliv, klidně můžu dávat i góly. Takže nebyl Ronaldo problémem, ale problémem bylo to, že Karim byl prostě stydlivý. No, to, hele, podle mě klíč úspěchu Karima Benzemy, my jako trošku odbíháme, ale klíč k úspěchu Karima Benzemy je mezi dvojicí Ronaldo a Bale. To je můj pohled. Jo, z části prostě Benzema byl ve stínu Ronalda. Takže částečně byl samozřejmě problém Ronaldo, protože Ronaldo je problém vždycky. Stejně jako v Juventusu v Portugalsku i v Manchester United. Jo. Mm-hmm. Tam Ronaldo byl problém i v Realu Madrid, o tom žádná. Jo. Prostě tu ligu mistrů mohli vyhrát bez něj 8krát. Ale potom proč, jako, nebo co udělal Karim, jo? Proč se mu teďka tak daří? Tak on si částečně vzal jako toho Ronalda, že hele, musím tady teďka goly dávat já, když ho nahradili Courtoisem. Ale zároveň si vzal inspiraci od Bale'a, který prostě preferuje jiný sport. Ten začal hrát golf. No a Benzema si řekl, hele, zkusím to nějak spojit. A začal zpívat, no a teďka možná vyhraje zlatý míč. Čiže spojil hobby a prácu. Nebo hobby a fotbal. Přesně tak. Spojil hobby a fotbal. No, jakože za mě geniální kombinace. A jako Depay to zkoušel taky, tomu to moc nevyšlo. No. Mhm. Ja ešte by som dodal, že keď si povedal o tom Ronaldovi, že ničil DNA všade možne, tak len si uvedomte, že po akej situácii vyhralo Portugalsko majstrovstvo Európy? No, Ronaldo bol zranený, kdyby hral, tak to nevyhrajú, že jo? Až keď sa Ronaldo zranil? No, teprve v ten moment sa im začalo dažiť. Je to tak? Takže to je ten dôkaz jednoducho, že Ronaldo ničí tie týmy, ktoré hrá. Kámo, však si viem, v jakým stínu byl Éder, že jo? No práve. Kámo, on byl úplně zastíněný, jakože prostě víš, že spotlight na Ronalda a Éder tam dělal přešlapovačky na tréninku a nikdo to neviděl, že jo? Všichni to pozdravili na fotografové. No, pak se Ronaldo zranil, no a kdo dal rozhodující gol? Éder. Je to tak? Jako Donnarumma by tu střelu měl, ale v brance byl Joris. Seš kokot. No? Že to bolo fakt tipné. Cena Katky Knechtovej pre najlepšieho speváka, speváčku. Ja viem, ale akože fanúšikovská. Ide práve pre Depaya. Na druhom mieste sa umiestnil Pogba. A na treťom nečakanie Katka Knechtová. Áno. Ktorá už chystá novú hymnu finále Ligy majstrov 2022. Uvidíme, či to bude banger, alebo nebude to banger. Musím říct, že Katka je za dlouhodobý človek, ktorý mi neodepsal na správu. Väčšinou mi odepisujú, když niekomu napíšu. Mhm. Takže já si myslím, že Katka je přesně ten typ, který prostě chce být dobývaný. Je to dost možné. Víš, že nechce ti odepsat net. Já nevím, klidně se vyjádříte v chatu, jestli někomu z vás Katka odepsala. Ale Katka je podle mě přesně tenhle typ. To je to slovenské DNA. No, to jsou prostě ty Slováci, že jo. Je to tak. Ideme ďalej. Máme tu další cenu, tentokrát je to cena Donnyho van de Beeka pre najvyťaženějšího hráča. Veľmi zaujímavá cena, pre mňa bolo tam veľmi veľa adeptov. Ja som zvolil jedného z najväčších srdciarov Manchester United a to je Phil Jones, ktorý poradne 2 roky nehral futbal, ale proste na derby proti Liverpoolu šéfoval celé obrane. Aha. Jednoznačne proste 2 roky nehráš futbal a potom na najväčší zápas, aký kedy je v Anglicku, proste dáš tam toho Phila Jonesa. Za mňa proste... Vieš, oni ho šetrili. Oni ho reálne šetrili na 2 roky. 2 roky ho šetrili práve na tento moment. Oni vedeli, že budú v prdeli, lebo už plánovali, že Ronaldo proste pôjde do toho United a že to pôjde dolu vodou. Tak reku, budeme šetriť Phila Jonesa, nech sa nezraní. 2 roky ho tam hýčkali, starali sa o neho, lebo vedeli, že ten zápas s Liverpoolom bude kľúčový a že jediný, kto to môže zachrániť, je Phil Jones. Aha. A nevyšlo to. Vieme prečo. Maguire, Ronaldo. Takže Phil Jones za mňa najvýkažnejší hráč, jednoznačne. OK, ja mám teda taky hráče z Manchester United. Ale? Ja som sa rozmýšľal medzi dvěma. Jeden z nich je, řeknu první toho, ktorýho som nedal, tak to je kolega Jones z obrany. Je to Eric Bailly, který se do tohohle dostal právě díky svým působení na Instagramu. Jak víme, tak prostě v United ty sociální sítě řeší hodně. Mhm.
podle toho vybírají i hráče. No a když tohle jako prostě, víš co, Bay je v tom, vidí, že prostě tady Paya Pogba má být nejlíp placený hráč, prostě víš co, Instagramer, TikToker, no tak Bay si řekl, hele, jak se můžu dostat do základu jinak, než to napsat do komentářů na Instagram. Prostě on chtěl jít s tou klubovou DNA, ale prostě nakonec to nevyšlo, no. Dostal přednost Phil Jones. Mm. Ale nakonec jakože toho, no mám to rád jemu, asi, ale ne, nedám to Bejmu, protože to je prostě by byl, on jenom splnil DNA United, že prostě pojďme se dostat do základu přes sociální sítě. Ale pokud se máme koukat čistě na fotbal, tak cenu Donio van de Beek a pre nejvytěženějšího hráče za mě vyhrává Juan Mata. Za mě Juan Mata, který samozřejmě prodloužil smlouvu v United, že jo? Mu ji prodloužili, protože nevím, co by bez něj dělali, s platem 160 týdně. Výborný, přestože poslední dva roky nehraje, pojďme mu to prodloužit znova, kdyby náhodou se něco stalo. Takže za mě jednoznačně Juan Mata. Mm-hmm. Oceňujem. Myslím, tých adept to bolo hrozne veľa. Ja som ho mal tiež tam, má tu v nejakom shortliste, ale fakt treba to oceniť určite. Hlavne ten nový kontrakt. Proste Mata je jo. Nepostrádateľný pre Manchester United. Hoci nemá DNA klubu, nechápem, prečo ho tam držia. No ja taky neviem, víš, že on není úplne že Instagramový. Minulého tam niekto vyfotil na jachte s pupkem. To není moc, víš co. Ale zas na druhej strane, neviem, či vieš, Mata je vyštudovaný novinár, alebo má vyštudovanú žurnalistiku. Kokos, tak to je kvůli tomu. No, tak jsou to ty mezinárodní vztahy. To, jo, právě. A on právě, kámo, on právě bude potom robit ty rozhovory a všechny ty věci na ten TikTok, kámo. No, kámo, jestli on nebude ten nový redaktor v Menu TV. Je to dost možné. No. Takže oni ho vlastně šetří pro to marketingové oddělení. Hmm. Buď, hele, anebo ještě mě napadla jedna věc, protože já jsem viděl, že na TikToku, nebo já jsem to taky točil, na TikTok, že je taková challenge, jmenuje to pusa nebo facka, mm-hmm. Tak jestli Juan Mata nebude tohle točit jakoby pro TikTok United. Víš, že bych chodil s těma hráčema a šel by tam třeba s Pogbou a zeptal by se tam třeba Katky, jak to jít. Pusa nebo facka, Pájovi. Mm-hmm. Že by byl takový jako moderátor TikToku, jo, Mata. Jo, právě takto, prostě... No, to je ti možná. No. Je to dosť možné, že preto mu dávajú ten kontrakt. Nechcú, aby to robil niekde inde, pretože United ovláda svet TikToku najviac na svete. Je to tak. No. Že pustiť si najlepšieho žurnalistu spomedzi futbalistov, že cena Juana Matu pre najlepšieho žurnalistu, hej, takže máme ďalší rok, ďalšiu cenu. No, bolo by to škoda, keby odišiel. Fanúšikovská cena, Jesse Lingard vyhral. Jesse Lingard, tiež horúci adept. Má boj, na toho som zapomnel úplne Jesse. Jo, ale Jesse je výborný príklad. Mm-hmm. On vlastne ve West Hamu byl jeden z nejlepších hráčov ligy. Prišiel do United, v 5 zápasech myslím, že dal, nebo ne prišiel, vrátil sa do United, myslím, že v 5 zápasech 2 zápasy rozhod, nebo 3. Mm-hmm. Asistenciami, alebo nehrál. Jo. Mm. No. To je takový jako ideální, že ho tam třeba dáš proti West Hamu, ti rozhodne zápas, pokud ho tam nedáš. No jasné, tak načo. To je za mě super přístup, tak jakože. To se mi líbilo, že prostě. Tak oni ho vysloveně, tak... vieš, on hral pol roka vo West Hamu, aby rozhodl iba ten zápas proti West Hamu, lebo už pozná ty ich mechanizmy a automatizmy. Jo. On ten zápas rozhodl a vlastně si svoju misiu splnil v United. Yes, no. A oni ho tam drželi, ještě půl rok ho tam drželi, že ho v lednu nepustili, že kdyby náhodou se třeba změnili pravidla Premier League a hrál se West Hamem ještě jednou. Mm, presne. je to pravda. Inak, čo týka druhého miesta Bale a tretie miesto Pedri. Pedri, jo? Mm-hmm. A jo, vlastně Pedri, ty vole, no. Zajímavý pohled, jak se na to je trošku no. Iný pohled na tuto cenu, ano. Iný pohled. Mně se líbí, že každý má svůj pohled. Je to tak, uhol pohledu, takzvaně. Je to tak. Prechádzame na další cenu, to je tvoja, to je velmi zaujímavá. Jo, to je cena Adriana Rabiota za nejlepšího hráče s dlouhými vlasy. Já musím říct, no. Cením kokote, co to vymyslel. To je jako velká věc. Každopádně já jsem to chtěl dát Griezmannovi, ale my jsme se o tom nějak bavili a já si nejsem jistý, jestli má ještě dlouhý vlasy. Ne, on se ostříhal. No. Takže nakonec tuhle cenu vyhrává David Luiz za mě. David Luiz? No. Tak víme, že brazilská liga dlouhý je vlasy, sledovaná. Ne? No tak jo, tak jakože prostě Dani Alves se z brazilské ligy dostal do nejlepšího týmu roku. Takže jako vybojoval si angažmá v Barceloně z Brazílie. Mhm. Tam jako je důležitý, jak hraješ, že jo? Je to pravda. Tak vem si, že Willian kvůli
kvůli tomu, aby mohl do Brazílie, tak zrušil 200 000 kontrakt týdně v Arsenálu, kdy takový prachy nemá ani Salah. A vlastně i tu Ligu mistrů si odškrtl. No, však mohl vyhrát nové s Arsenálem Ligu mistrů, že jo? No. A on prostě řekl ne, že chci do Brazílie a David Luiz je dalším důkazem toho. Vlastně už na rok mal vyhrát, ne, Willian? Prvá sezona vlastně tam hrál, teraz se kvalifikují a třetí rok to jdu vyhrát. Jo, no, teď vlastně příští rok to vyhrajou, takže ale on prostě Vilda se toho vzdál jako týmový hráč. Mm. A to sa akože fakt klobúk dole, akože odmietnúť Ligu majstrov, ale proste ísť do tej lepšej ligy, to chce akože fakt. Jo, tak není všechno jenom proste o tý lize mistrů, že jo. Mm. Dôležitý je i proste kvalita tý ligy a tak, a proste Brazílie tady jasne prevyšuje. A predsa v Lige majstrov máš koľko? 13 zápasov maximálne a v tej brazilskej lige predsa len, hej, tam máš tých zápasov podstatne viacej. Presne tak. Mm-hmm. Za mňa teda Gareth Bale. Mm-hmm. Neviem, či ho ešte spadá do kategórie futbalista, ale... Ja som ho tam ešte označil, pretože má platnú registračku. No, tak ako nebolo tam napsáno profík. Kdyby to proste bol taký poloprofík. Jo, poloprofík, jo. No, takže Gareth Bale za mňa veľmi šikovný, veľmi, veľmi kvalitný hráč. Sice už viacej na tých greenoch ho vidíme, ale stále ešte má tú registračku v tom Reále Madrid, takže za mňa jednoznačne. Za mňa jednoznačne. Kokos, mi teďka napadla jedna vec, ja si jdu jenom přepsat ty... Kokos, ja si jdu... ne přepsat, protože to moje odpověď je nabitá, ale dosti je dopsat ještě jeden. Mimochodom, fanoušikovskou cenu Adriana Rabiota za nejlepšího hráča s dlhými vlasmi vyhrál podle fanoušikov Adrian Rabiot. I takhle to nepojmu. Je to akože horucí adept. A vlastně, jo, jako je to dobrý kandidát. Jo, velmi by som povedal silný. Vlastně on vyhrál svoju vlastnú cenu. Čiže vlastně on vyhrál svoju sošku, svoje podobizně. Je to tak, se svým jménem. So svojím jménem. Tak jo. Další, co tam je, tak je cena Kurta Zumy pro největšího milovníka zvířat. Kdyby to bylo obecně... hele, takhle, musíme zůstat u fotbalu? Nie. Nebo můžeme sportovec? Já si myslím, že DNA fotbal netradičně nemá nějaké limity. Tak za mě to je Carlos Vémola. Ten má prostě doma tygra, má tam, co tam má všechno, kokos, kokos má tam žraloka, má tam hodně rybiček, ale co to tam má, nějakého aligátora nebo co to je? Mm-hmm. A má tam i kozu dokonce. Aj kozu? Si pořídil teďka novou, myslím, že se jmenuje Elza. Koza Elza. Mhm. Mm. Ja som bol trošku kreatívnejší v tomto. A ja túto... Kreatívnejší ešte, jo? Určite podľa mňa kreatívnejší. Ja túto cenu odozdávam in memoriam, to znamená akože futbalistovi, ktorý už žiaľ Bohu nie je medzi nami. Patril fakt tomu najlepšiemu, čo nám futbalový svet dokázal akože ponúknuť. A ja som to dal Garinčovi. OK. Ktorý, a prečemu? Neviem, či viete, ale údajne stratil panictvo s kozou. What the fuck? Jako fakt? Vážne. Ty pičo, no. Tak za mňa je toto ešte trošku takže silnejšie. Cením, že jeho kartička je ve FIFA. Takže cena je in memoriam Garinčovi teda. Ty pičo, OK. Trochu zvrácený, ale jdeme radši dál. Ešte fanúšikovskú vyhral jo. Opäť Kurt Zuma. Jo, tak tam nebylo na čem moc přemýšlet. No. Cena Mohameda Salaha pro hráče z dlouhodobě Jo, vlastně ty čteš, sorry. Cena Mohameda Salaha pre hráča s najhoršou dlhodobou formou. No, a toto už bude veľmi náročné podľa mňa trafiť, že koho tam dať. Myslím, že adeptov tu bolo taktiež veľmi veľa. Ja mám jasného víteze. Ty máš jasného víteze? Nepochybujú. Tak neviem, či sa zhodneme. No som vedavý, či sa zhodneme. Ja som to dal Robertovi Lewandowskému. Ja taký. Vážne? Tak to, jo. Myslím, že to bolo asi jednoznačne z našej strany, pretože ako povedzme si úprimne Lewandowski, no nedáva tej góly každý rok. Ne. A proste, no nejde to. Nejde mu to dlhodobo. Tak on jenom doklepáva, že jo? Doklepáva, no. Doklepáva, no. Takže... A fakt, koľko dáva? Kapuč, koľko nedáva vlastne góly v tej Bundeslige? Veď v Dortmunde mu to nepálilo, potom šiel zdarma, chápeš? A za neho ani Bayern nedal peniaze, lebo bol tak slabý. No, to aj, no jasne, proste takový prúmierák, ktorý proste chodí zdarma, že jo? Že no. Ho nechteli v Dortmundu. Ani ho nechceli v Dortmunde, tak zdarma šiel tak do Bayernu. Tak hele, vem si, kolik má zlatých míčů Leva. No, nula. Kolik má Messi? No, 7. No, tak vidíš, 7x horší než Messi. No.
Takže ani za neho nezaplatili, nejde mu to dlhodobo, je v tom Bayerne, za mě jasný vítěz teda. Hele, a hlavně víš co, furt jako si tam kope v Německu, víš, že kdyby prostě šel do jiný ligy a ukázal to taky někde jinde. Alebo v reprezentaci například. No, nebo v reprezentaci, kdyby konečně něco vyhrál z repre, jo. Podívej se prostě na Messi, on něco vyhrál prostě z repre Kupu Ameriku a pak šel dělat kariéru do Francie. Je to tak? Takže prostě Leva, kdyby jako konečně něco vyhrál z repre, prostě když je tak dobrý, tak prostě by to měl dokázat i s Polskem, ne tam jenom doklepávat v Bayernu, tak si myslím, že by ho pak lidi jako víc respektovali, no. Je to pravda, je to pravda. Fanoušikovskou cenu vyhrál Karim Benzema. Jo, no, taky možnost. Taky možnost. Je tu na druhém místě Ronaldo, který no, těž nemá dlouhodobou formu. Ten je špatný. A třetí je Maguire. To je doslova, že nejhorší dlouhodobá forma. Jo, může se to pojmout jakkoliv. Opět, uhol pohledu. Je to tak. No a tu jsem zvedavý teraz. No, je tady cena Clementa Lingleta a Viktora Lindelofa za nejsilnějšího hráče. Já měl znovu vítěze naprosto jasnýho. Chtěl jsem tam dát prostě nějakého bojovníka a srdcaře. Fíha. Jo, prostě ne nějakého hráče, který uhne ze souboje prostě. Víme, že Lenglet s Lindelofou jsou prostě tvrdáci a já tam chtěl dát někoho takového, takže prostě cenu vyhrává Mesut Özil. Jo, ten prostě, víš, že v Arsenalu už ho odepisovali, on mohl odejít, ale jak správný srdcař prostě zůstal dokud ho Arsenal potřeboval. Čiže vlastně nejsilnější aj na ihrisku fyzicky, ale jakože duchom nejsilnější. No mentálně. Já jsem bral takový komplexní balík. Jakože jak na hřišti jako fyzicky, tak mentálně prostě Mesut Özil tam jako jednoznačně. Za mě teda jednoznačně Neymar, který taktiež neuhne zo souboju a jednoducho prostě drží na nohách, jo, prostě jeho akože sundajú cez té noly a on prostě stále jede, stále dribluje, stále beží. Takže za mňa jednoznačne Neymar. A poďme si úprimne, Neymar, výborný futbalista, silný hráč a do toho ešte karnevaly. Hej, že zvláda proste spojiť aj zábavu, aj prácu. To zase nedokáže to pre mňa veľa ľudí, že spojiť aj zábavu, party a aj prácu. Hej, takže Neymar za mňa jednoznačne. Za to, koľko si on toho vytrpel na tom ihrisku, jednoznačne proste. Videl si Neymara spadnúť niekedy? Moc ne, málo. Možno na karnevale, keď trošku viacej vypil, ale inak vôbec. No, tak no, nejaký trochu alkoholik. Pozdravujeme do Ria. Cena Evertonu pre najlepšie vegejný klub v Premier League. Prej, pozdravujem do Ria a ten Ferdinand. Nazdar. No takže, máva. Cena Evertonu pre najlepšie vegejný klub v Premier League. Já to mám jasné. Já jsem to mal jasné. Tady není o čem. No, pojďme 2-1 teď. No já se bojím, že se nezhodněme. No tak se nezhodneme, tak to nevadí. Ok, 2-1 teď jedině. 2-1 a řekneme ten tým. Dobre. Ješ ty či já? Aha, ok. 2-1. Watford. Kurva. Takže jsi dal Watford. Jasný Watford za mě. Kokos, tak to já mám Manchester United teda. Ja som práve s tým myslel, ja som vedel, že sa práve nezhodneme, kámo. Aha. Ja som šiel jednoznačne do Watfordu, pretože oni menia to DNA, akože najčastejšie, stále tam je nový manažer. Teraz majú trošku také, že starecké DNA, hej, Roy Hodgson. Tak oni DNA mají svoje, oni mení ako jenom filozofii. Oni, jejich DNA je proste... Vyhadzovať trénerov. No? Jejich DNA je udržet proste trenéra čerstvýho. A nemůže prostě trenér odkoučovat. No rotujou trenéry a oni nemůžou odkoučovat jeden trenér o 38 zápasů v lize. By byl unavený chudák, tak ho vymění, víš co, vždycky minimálně v půlce ho vymění. Vidíš, a teda si mi trošku pomohl, a který jiný klub to robí? No žádný. Čiže jednoznačně, no. Kámo, víš, některý týmy ani nerotují hráčov a Watford do toho ještě rotuje aj manažerov, kámo. Tak to je lepší vedený potom. To je pravda, no to je pravda, no. Takže já jsem to dal Watfordu. Jo, já teda Manchester United, ten sice trenéry nerotuje, ale oni zase mají rádi kontrasty. Kontrasty, jo? Aké kontrasty? No tak kontrasty, že třeba tam vemou prostě Moese, který prostě centruje 85krát zápas a potom Van Gaala, který zacentroval jeho tým 85krát za celou kariéru.
A keď tie centry, prostě maj... niekto kopal, tak to bol Phil Jones z pozície rohovej zástavky. Jo, tak Phil Jonesa takhle a víš, a že prostě oni mají rádi kontrasty. Potom prostě vzali Mourinho a prostě týpka, co všude vyhrál, ale hlavně o co jde, nejde o to, že všude vyhrál, ale hlavně jde o to, že když se prohraje, tak je totálně vytočený, jo? Mm-hmm. Pak si řekli, chcem nějaký kontrast, tak vzali Solskjaera, že ten vždycky prohrál s Malsa. Který ale nemal žádný štýl herný? No neměl, ale tam o to nejde, hele, jde o to, jak reaguje na prohru. Ale Mourinho... ten kontrast, víš, že bol tu najprv, který si chcel centrovat, potom který chcel čukat si loptu a necentroval, potom tu byl zase hráč, ktorý, ako tréner, který bránil a potom tu byl Ole, který nevěděl, co robí. No jasně. A to je taktika, kámo. Jo, to taky. Ale jako to je pravda, také jsem se na to nekoukal. Já jsem se spíš koukal, že oni chtěli kontrast jakoby z pohledu, jak zareaguješ na prohru. No. Mm-hmm. A teda spíš prostě vlastně ofenzivní ten hák. To dává smysl. No, přesně, on prostě dokončí tu mozaiku, že vlastně vyzkoušeli všechny. Mm-hmm, mm-hmm. A po ten hákovi se vlastně opět vrátíme k nějakému Škótovi. Hej, vlastně urobíme taky ten cyklus. Jo, nějaký, no. Mm-hmm. No, ideálně někdo z druhé ligy, kdo prostě tam nakopává a daří se mu. Mm-hmm. Třeba Sean Dyche. To by mohlo byť. A vlastně on tiež splňa to, čo splňal David Moyes, že vydržal pri jednom klube veľmi, veľmi dlho a vlastne no takto sa budeme snažiť naviazať na Sira Alexa Fergusona. Yes. Koncepčný tréner takzvaný. Akorát mu v United bude musieť nájsť novýho vedru, no. Uh-huh, uh-huh. A to určite nájdeme. No, to nie je problém. Nie je problém. Mohol by to byť třeba Matěj Vidra. Jo, kľudne napríklad. Idem ja či ty? Ty. Jo, cena Bale'a za nejlepšího hráče. Počkej, fanúšikovsku sme neudelili. Ja sa ospravedlňujem. Aj za toho najsilnejšieho hráča, tam to vyhral Maguire. OK. Zaujímavý pohľad. A cenu Evertonu vyhral tiež Watford, takže fanúšikovia išli so mnou, na moju stranu sa priklonili. Uh-huh. Druhý bol Everton a potom bol United. OK. Tak poďme toho Bale'a. Úplný trojce. Uh-huh. Cena Bale'a za nejlepšího hráče, ktorý preferuje jiný sport. To mne zajímá, koho tam máš ty. Ja budem opäť asi trošku nemiestný, podobne ako s Garinčom. A ja som vybral Greenwooda, ktorý proste prešiel na bojové športy. Ty píčo. OK. To sa zdržím u komentáře a ja som vybral Maguire'a. Ale? No tak Maguire, u nej je vidieť, že fotbalista to není. Sice sme neodhodli, jaký sport ešte hraje. Mhm. Uh-huh. Ale evidentně to není fotbalista, ale prostě furt se snaží hrát fotbal. Takže to za to má u mě ocenění a prostě proto vyhrál tuhle cenu u mě. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak Maguire se umístil vo fanoušikovské ceně v prvej trojici. No. Byl tam. Ale prvý byl Gareth Bale. Jo. Gareth Bale, ako známy golfista. Druhý bol Neymar, neviem čo ty myslia, asi tanečník. Karnevalista no, tanečník. Jo, proste samba a tieto brazilské rytmy. To Neymarovi ide, určite áno. Je to tak. Bol tu aj Piqué na 5. mieste, to je známy tento Twitterák. Twitterista takzvaný, jo, Twitterista. Jako docela vlastne si říkám, ale vlastne politika není sport, takže Rashford tam nemohol bejt. Ale kľudne mohol, pretože je tu aj na 4. mieste Eden Hazard, ktorý iba je. Aj to ešte. Jo, to je taký problém. Mr. Fast Foodu. Mr. Fast Foodu, jo. Takže opäť ľudia to poňali rôznymi spôsobmi. Teda. Máme tu tanečníka, golfistu, toho, čo nevieme, čo vlastne hrá, ale snaží sa hrať futbal vraj. Potom tu máme jedáka a máme tu aj borca, ktorý sedí za počítačom. E-sport. Je to tak. Idem ja. To som zvedavý. A jo, poď no. Cena Cuadrada za najlepšieho ľavého wingbacka na svete. Ja som bol v tomto jednoznačne ako jasná voľba za mňa. No. Van Bissaka ako najlepší ľavý wingback, jo? Jednoznačne v zápase s Liverpoolom tam hral a hral tam fakt veľmi dobre. Fakt veľmi dobre, jednoznačne proste obojnohý futbalista, ofenzívny futbalista, hlavne čo na wingbackovi proste potrebuješ, tam nepotrebuješ, aby borec bránil. Ofenzívny, obojnohý a vieš, chápeš, on vie ísť, robí tú kľučku, vie ísť aj doľava, že proste na center, ktorý mu ide tou ľavou nohou, alebo vie ísť kámo aj dovnútra, vieš, na pravú stranu, robenovka, na zadnú tyč. Na zadní. No. Jednoznačne, ako za mňa Van Bissaka. Jako to je hodne zaujímavý pohľad, ten sa mi líbí. Ja som to pojmol trošku inak. Ja som to pojmul malinka to inak a cenu Cuadrada za nejlepšího levýho wingbacka na svete, tak nejlepší levej wingback na světě je pro mě Saul.
A to z toho pohledu, že on odešel z Atletika Madrid, protože nechtěl hrát levýho beka nebo wingbacka a v Chelsea už nehraje vůbec. A takže odehrál i pár zápasů na tom levém wingbackovi mimochodem. A odehrál i pár zápasů na tom levém wingbackovi. Asi najviac možná. Možná víc než uprostřed zálohy. Takže, ale mně se i líbí to, že prostě on nechtěl hrát toho levýho wingbacka, tak šel do Chelsea, kde nehraje vůbec. Mm. To je taky jako možná cesta. Je to možná cesta. Oceňujem takéto vytiahnutie takéhoto mena. Mimochodom, máme tu aj fanúšikovia, podľa mňa tu dali veľmi dobré mená. Na treťom mieste Benjamin Pavard. Ten keby hral ľavého wingbacka, tak on by tam strieľal tie vole, proste neuveriteľné. Kámo, mega. Si predstav, kde by Coman hral vpravo, víš? Mm-hmm. Centroval tam na přední, ono by to odrazilo a Pavard by dával vole za Pavard tie vole. Nagelsmann pre mňa má nad čím rozmýšľať. Určite. Marcos Alonso, druhé miesto. A na prvom mieste je Cuadrado. Jo, tak ten je skúšený. Tak ten je hodne skúšený, povedal by som. Je to tak. No, to. Cena Rafaela Benitéze za nejlepšieho číšníka v sezóne. Tak za mňa je to jasný, za mňa to je veľko. Velko je prostě nejlepší číšník, takže cenu Rafu Benítez. Já, víš co, já prostě... Velko, ty jsi takový typický Slovák, jo? Víš proč? Ne. No, protože ty prostě jsi takový skrytý hejtr, jo? Ty prostě nemáš rád toho Benítese, ty ho úplně nesnášíš, jo? Prostě furt na něj nadáváš všude, no a pak děláš to stejný, co on. Mhm. Číšníka. A ja ho preto nemám rád, že sa mi mieša do kapusty, do remesla. No, mne trošku príde, že seš práve takový ako skrytý hejter, že proste nadáváš na Benítéze, ale... Lebo mu závidí, že robí v lepšom podniku. No, jo, lebo mu závidí, že proste je lepší číšník, jak ty. Ja som to poňal trošku iným smerom. Tiež cenu pre najlepšiu čašníka vyhral Vilko nejaký. Aha. Neviem aký. A pretože je najlepší, jednoznačne. Milý, veľké tringelty, usmievavý, fakt mu to ide, zbiera kontakty, čajky sa usmievajú, ja, proste fakt mu to ide. Mimochodom, fanúšikovskú cenu vyhral Rafa Benitez, ale treba povedať, že na tretom mieste sa umiestnil Vilko tiež. Aha, Vilko dneska zabojoval dosť. Vilko zabojoval dosť, ale pozor, na druhom mieste, možno nečakané meno, ale Fred za podávanie ovládača. To je tiež... Yeah. To je Fred, je takový e-sport číšník. Jo, proste on podáva ten ovládač, on zúžite na tácku a priniesie ho. Yes, no. Treba oceniť určite kreativitu. No je ako stopro. Ako sa ten Martial furt tam v tej restaurácii. Ja chcem, aby ma obsluhoval Fred, dokým mi to nedoniesie Fred, ja proste nechcem to. Ja tak nehrajú. Ne, vôbec. Teraz idem ja. Cena Simeoneho za najväčší počet hráčov ve vlastním vápne během utkání. Ja som to poňal tímovo. Ja taky. Ja som to dal Atletico Madrid. Ja taky, máme to stejný, no. Taky. Atletico Madrid za mňa jako povedlo výbornou práci proti Manchesteru City. Jo, nová formácia 5-5-0 za mňa fakt úplne, že top. Zajímavá, no. Zaujímavá, podľa mňa. Hlavne v ofenzíve nám ponúka veľkú flexibilitu. Jo, tak jako, oni podle mě si vzali trošku inspiraci od Guardioli. Mm-hmm. Prostě Guardiola vždycky chce překvapit někoho, tak dá třeba Fernandinho do útoku, Grealish na pravý obek a podobně. A prostě si ty čekali, víš, jak je Atletico překvapí v útoku? Oni je překvapili tak, že tam žádný útočníka nedali. Mm-hmm. A třeba ještě se pozrieť zpět vlastně do historie. Del Bosque, formácia 4-6-0, vyhrávali se vlastně v trofeje Eura majstrovstva světa. A no, Simeone tiež, sice nie je Španiel, ale inšpiroval sa od španielského manažéra, tak on povedal, tak my budeme trošku viac defenzívnejší, aby sme nenarušili to DNA, tak nedáme 4-6-0, ale trošku poistíme tú defenzívu, dáme 5-5-0. Yes, no. Hej, trošku defenzívnejší ako Del Bosque, ale zase výsledky to určite má. Je to tak, je to tak. Počkaj, a fanúšikovská cena ide pre Simeoneho, druhá pre Mourinha a tretie miesto Atletico. Jo, tak je dobrý. Další, co tu máme, je cena Kovačič Barkley za nejvíce nečekané střídání.
Já nevím, jak ty. Já jsem to tady pojmul zase trenérsky. Já jsem to poňal takýmto štýlom, že fakt by si to nečakal, že sa to tak vystriedá. Že nebolo to také, okay, že Kovačič Barkley, čo asi všetci očakávali, ale ja som to poňal tým štýlom, že jednoducho fakt to bolo nečakané. OK, tak ja pôjdu teda první, ty budeš ako taková třešnička na závier. Ja som tam dal Mauricia Sarriho, pretože myslím si, že kdyby Sarri proste nikdy trénoval v Chelsea a měl v kádru třeba Kovačiče z Barkleyho, tak tohle by bylo střídání, který on by to pro neudělal. O tom jsem jako přesvědčený. Takže doufám, že Sarri se někdy dostane do Chelsea, že mu dají šanci v Anglii a že nebude prostě celou kariéru takhle v Itálii. No. A i když musíme říct, že částečně už v Anglii byl. Vážně? Na dálku. Na dálku? No, tak trénoval Neapol, že jo? To je, jak kdyby trénoval prostě Liverpool. Jasné, no hej. No, takže prostě částečně v Anglii vlastně bylo. A mi treba povedať, že Ronaldo trénoval aj Sarri a vieme, Ronaldo tu DNA prenáša všade, takže... Je to tak, je to tak, no. Je to tak. Ja som zobral fakt nečakané stredanie, pretože čakať, že na hrysko sa dostane Mariano Diaz a vystreda Benzemu v zápase proti Sociedadu, je za mňa fakt nečakané teda. OK. To fakt nečaká, Mariano, že proste druhý útočník bude hrať v Reále Madrid. No on to bol vlastne dokonca tretí a išiel na ihrisko, hej, no. Takže to bolo pre mňa akože fakt nečakané, proste Benzema šiel dole, wow, a Mariano hore, tak toto jo. Úplne proste prepísané historické knihy a tabulky. Cením. No a tímová, kde by, teda tímová fanúšikovská. Nebolo udané, že aké striedanie. No. Ale je to napísaný Ronaldo. No, když nevíš, dej tam Ronaldo, nebo když nevíš, tak vlastně Aroncek za to může. Jo. Teraz ideme na cenu Westhamu za největší prínos pre český futbal. Tady mám velkou perličku. Já jsem išel právě do takej klasiky asi. Že teraz jsem to poňal tak asi najviac seriózně. Já to mám taky seriózně. Máš to seriózne? No, velmi. Ty myslím si, že nie, ja to mám fakt seriózne. A ja som to dal Slavii Praha. OK. Tak to ja mám anglické mužstvo. Mm-hmm. Dokážeš si tipnúť jaký? Máš jednu možnosť. Ty vole. Nejaká aspoň nápoveda? No je to tým z Premier League. Fú, tak tam to môže byť pre mňa veľa týchto adeptov. Ty vole, neviem. Teoreticky tá Chelsea s Petrom Čechom by to mohla byť. Aj v Arsenale bol Petr Čech. Neviem, asi Chelsea si myslím, že si dal. Všetko ostatné bude veľkým šokom za mňa. Jo. Tak Chelsea a Arsenal by byly zajímavé možnosti. Každopádne ja som šel inou cestou. Ty vole, to som zvedavý. Ja proste mám rád koncepci a som rád, když ty hráči sedí do toho herního stylu. Jo? Takže môj výber byl jasný a vybral som Burnley. Kvôli Matějovi Vidrovi. Takže prostě Burnley podle mě měl velký přínos pro český fotbal, protože prostě do toho stylu, kde to tam rvou všem na hlavu, tak tam vzali Matěje Vidru, který prostě je rychlej, potřebuje míč do běhu. Takže za to cením, že prostě dokázali Matěje naučit i něco jako novýho. Nejenom tam jenom utíkat s míčem jak blázen a dávat góly a být nejlepší střelec z druhé lize, když prostě může normálně hlavičkovat jak pravý anglický chlap. Jasné, jasné. Takže to je najdôležitejšie podľa mňa, akože aj v živote, vieš, že mať dvere otvorené všade, vieš, otvárať a proste nebyť len taký, že jednu vec, ale byť otvorený novým možnostiam, novým príležitostiam. Matej to akože určite využil a jednoducho bol výborný po tej technickej stránke a snažil sa zlepšiť aj v tej druhej stránke. Škoda len, že trochu nevyrástol, ale to nevadí asi. No jo, chtiel byť komplexný, viem si, že by Gregor měl lepší zem, kde by byl. No, práve. Je to tak. A ešte k tým dveřím, ja bych chtiel vyzdvihnúť v tomhle Švédsko. Švédsko? A Švédsko bych chtiel vyzdvihnúť, no, pretože ve Švédsku nezamykají dveře a je to proste DNA otevřených dveří neustále. Takže taký shoutout pro krajinu Lindelofa. Ja som bol vo Švédsku a zamykali dvere. No a tak to zamykali před tebou, že jo? Cudzinec. No, tam zamykali před tebou, ale jinak jako normálně nezamykají, ale před tebou tak říkali, ty vole, nevím, politik, ten určitě bude krást, jo? Je to tak. Ty jsi kokot. No.
Tak si politik, vole, politici kradou, takže jako. Tak. Pozor na mňa. No. Asi. Teraz som mega zvedavý, že čo si tam zvolil. Ešte povieme teda fanúšikovskú cenu, na ňu stále zabúdam. Cena West Hamu z najväčší prínos pre český futbal vyhral West Ham. Klasicky. Asi očakávané. Asi očakávané. Jo, jo, tak West Ham je taky dobrá ako varianta. Stejne ako Barnley nebo Slavia, tak West Ham. Tam bolo tých, veľmi veľa tých favoritov, povedal by som. Cena Fernanda Torresa za najnepodstatnejší gól. Aha. Ja teraz vyťahnem veľkú perlu, podľa mňa. No. Neviem, či ti to napadlo, ale ja teraz zvolím... Myslím, že to teraz poviem správne, tak snaď áno. No. Gól Michala Krmenčíka proti Plzni na 4-0, ktorý patrične oslávil. To je zaujímavý pohľad. Išiel som trošku mimo top európskej ligy, áno, priznám sa. Verím, že... Ale Krmenčík proti Plzni je klíčové, že jo? Jo, to bolo hodne klíčové, kámo. To bolo rozhodující prostě. Mm. No, já tady mám taky jako jednoho hráče, ale nemám jeden konkrétní gól, doufám, že to nevadí, ale obecně je to na všechny jeho góly proti tomuhle týmu. Dobré. Je to cena Fernanda Torresa za nejnepodstatnější gól lomeno góly a to je Salah a zahrnul jsem tam všechny jeho góly proti Manchester United. Protože Liverpool by tak jako tak vyhrál a zbytečně si jenom nahání statistiky. Cením. Cením. Takže tak. Mimochodom, fanúšikovskú cenu, neviem, ako to borci mysleli, ale cenu Torresa za najnepodstatnejší gól vyhral Kai Havertz. Neviem, ktorý gól myslia, dopravde. Ale, no, aký neviem. No. Ale vyhral to Kai Havertz. Na druhom mieste bol Fernando Torres, ako už neaktívny futbalista. A pozor, na treťom mieste za mňa horúci adept, a to je Maguire a gól proti Albánsku. Andorre, pardon. Jo, ten jsem měl, jakože, ten jsem měl první napsaný, ale pak říkám, Salah je kreativnější. Já jsem si myslel, že Maguire budeš mít, a nechtěl jsem to mít stejný. Já jsem išel do Krmenčíka, jednoznačně. Jo, to jsi překvapil. Mm. Jsi kreativnější než Sisoko. Díky, cením. Cena Romelu a Lukaku a za nejlepší interview. Já jsem mal popravdě dvoch. Adeptov. Já mám dva, dokonce tady mám furt dva, ale jakože... No, poď, tak chváne. Prvého mám samozrejme hráča, po ktorom je táto cena pomenovaná. Áno, toho ja nemám. To je Romelu Lukaku, ktorý ako fakt ukázal veľkú oddanosť klubu a fakt to interview bolo podarené a odtedy sa mu darí, odkedy to interview podal. A druhé je samozrejme môj milovaný, pozitívny Ole Gunnar Solskjaer, ktorý sa pri každom interviu smial, vysmieval, bol proste taký šťastný, áno. Väčšina ľudí už ich to otravuje, keď vždy tam musia dávať tie rozhovory po tých zápasoch, hej, už chcú ísť do šatne, prezlie sa, alebo niečo odcestovať, hej, a tak. A proste Ole, on bol vysmiatý, on tie interviu fakt dával veľmi rád. Takže ja mám dvojité prvé miesto, Lukaku a Solskjaer. Yes, já mám taky dvojitý místo. Solskjaera se musím přiznat, že tam mám taky. Mám tady, že prostě při každém rozhovoru se směje. Konkrétně, jako ten, když jsme měli vybrat jeden rozhovor, tak já bych vybral ten, když se prohrálo 5-0 s Liverpoolem. Byl za mě jako nejlepší. Kdy vlastně, to byl ten, kde se omlouval, že se směje, nebo to byl nějaký jiný? Ne, on se omlouval, že se směje po tom, čo ho vyhodili. Že on byl vlastně po tom zápase, to myslím Watford. No, tak teďka tam nevím, který z těch rozhovorů byl lepší, jestli když se smál po tom, co dostali Bura s Liverpoolem. A nebo zápas potom, když zase prohrál a omlouval se za to, že se směje. Sorry, já jsem se s ním jsem prohrál a vyhodili mě. Sorry lidi. No ale každopádně, jako jeho velký konkurent je tady, nevím, jak moc sleduješ TikTok, jo? Mě velmi. Já si myslím, že ty vůbec nebudeš vědět, o koho jde, ale lidi v komentářích ty budou vědět naprosto přesně. A ten, koho já jsem tam vybral, tak je Neymar. Ale není to Neymar jakože Brazilec, ale je to Vojta Neymar 4D. OK. Znáš nebo vůbec nevíš, kdo to je? Nevím. Kluku, ty jsi na hovno fanoušek United. Otevři si TikTok. Tohle musíš vidět, protože to jakože, to je, jak to říct, obohacující. OK. Dej si nomé do TikToku Vojta Neymar 4D. A já ti možná pošlu i... Ty vole, akorát streamuje, hele. Já ti pošlu možná nějaký rozhovor, kde říkal, proč jako nehraje. Počkej, kurva, kde to je? Ty vole, jsi taky mohl to. A
Hele, já ti pošlu tady, kde děkuje fanouškům za 90 tisíc na TikToku, jo. A zkusím najít, tyhle, tam mají jeden fakt, ty vole, to je fakt jako extrém, ale... Já už jsem ho našel. No, ale otevři si to, co jsem ti poslal spíš. Mm-hmm. Já tady zkusím najít ještě jeden, kde... No počkej, ne. Tohle ti pošlu. Ježiš Mária, já tu mám starý kraxňu telefon, lebo můj mi ještě neopravili. Tu mi ledva TikTok načítá a ty mi tu posláš. No pojď, novej, ten druhý, co jsem ti poslal, ten druhý odkaz si otevři. To je, tady v tomhle vysvětluje Vojta Neymar, že má poslední ostrý trénink, protože v sobotu hraje zápas proti FK Hvězda Chleb. Chep. A doufá, že dá v prvním zápase hat-trick. OK. Takže pust si to a pak můžeš dát svůj názor. Raz, počkaj. Ja som z toho hotový, čo to je. Nepočujem ťa, lebo nemám slúchatka. Jo, hodně dobrý. Jo, Vojta Neymar 4D a dneska šance. To je můj kandidát. Mně se u Vojty Neymara líbí to, že on má velkou slovní zásobu. Mm. Že dokáže prostě, ví, že říct to pokaždý jinak, ale zároveň si drží to svoje DNA. A jeho DNA je, že udělá takhle neymarovsky a řekne dneska šance. To je jeho DNA. To vlastně vidíš v každém rozhovoru. Vždycky říká dneska šance. A potom, co se mi ještě líbí, v čem dodržuje Vojta Neymar svoje DNA, tak nevím, čeho jsi svilko, ještě všiml jsi ještě něčeho při tom rozhovoru? A hlavně toho, jako je taky jako, že nevím teda slovenský výraz, ale prostě, že má to passion v sebe, víš, také to... Vášeň, ale jako to bude prostě tak precítěně to rozpráva. Yes, vášeň. To je taky pravda, ale mně co se ještě líbilo, tak mně se líbilo, že on by si podle mě rozuměl s Honzou Caltou. Mm-hmm. Protože on je tak, mně se líbilo, jak měl krásně vyvážený, že jak nahlas mluvil on a jak nahlas byla hudba. Mm-hmm. Jo, že ta hudba byla krásně výš než ten hlas, takže ten hlas nešel tolik slyšet, ale hudba šla slyšet krásně v tom rozhovoru. Mm-hmm. Rozumím. To se mi jako taky líbilo. Takže Vojta Neymar je taky můj návrh a cenu. Mm-hmm. Jdeme teda na fanoušikovsku a tam to podle očekávání vyhrál Romelu Lukaku. Jo, zkušeně, tak jako... No, je to tak. Teraz nevěřím, že... No, bol si tu kreativní pro této další ceně? Ne. Ani já. Cena Simona Kiera pro nejlepšího záchranára. No, tady jsem byl taky prostě Fellaini, no. Takže jednoznačně... Kier, no. Nebylo o čem, prostě Kier nemá konkurenci. Nemá konkurenci. A já jsem hlavně rád, že se to aj akože odzrkadlilo na umístění v zlaté lopte. Jo, já taky. To je prostě důležitý, že jo. Fanušikovskou cenu vyhrál samozřejmě tiež tento chlap. Ďakujeme za všetko, čo si urobil pre futbal. Fakt, tak. Veľmi veľké gesto. Dobre, fanušikovská to isté, takže môžeme ísť ďalej. Jo, cena Paula Dybaly za největší talent nad 25 let, tady za mě nebylo o čem, jednoznačně Neymar. Fú, tak já mám iného, aj fanuška majú iného. Okay. Já jsem taký, že typický hejter a já jsem zvolil Paula Pogbu. Paul Pogba, stále je tiež velký talent. A... Top 3 asistent Premier League. No však právě proto je největší talent. Právě to je ten největší talent, takže na 20 let za mě Paul Pogba. Zaslouží si to jednoznačně. A já pevně verím, že v tom dalším týme, v kterém bude hrát, naplní svůj potenciál konečně.
Spáje král. Vunetik nedostal priestor, proste. Oni tam proste berú samých žoldákov, nakupujú veľké, veľké mená a tu odchovancovi Pogbovi nedajú priestor. Ako povedala Pája Pogba, ani jeden manažer mi zatiaľ nenašiel správnu rolu v klube. Kdežto Deschamps vo francúzskej, tam mu našiel rolu hneď. Takže za mňa Pája Pogba. No. A fanouškovská? Jesse Lingard. Jesse, ty vole, my boy, ty vole. Inak cením ešte aj Paula Dybalu, zo znamená na druhom mieste. Ďalej Phila Jonesa. Ten bol tiež dlho talent, stále je. A na piatom mieste je tu aj Fabregas. Mladičký Španiel, ty vole. Ty piče. Takže... Fabregas je veľká vec. Fabregas je veľká vec. Fabregas je veľká vec. Ideme ďalej. Ja idem vlastne. Cena Alvara Moraty za najlepšieho hráča pred rokom 1970, pretože v roku 1970 bol zavedený offside. Tak koho tam máš ty? Ja som nebol veľmi kreatívny. Ale tady sa... No tak řekni. Ja som vybral fakt toho najlepšieho a za mňa je to Pelé. OK, tak ja to vybral trošku jinak a trošku jako... Kreativnejšie? No, asi ne kreativnejšie, jako vzal jsem to ze stejného pohledu jako ty, že jsem vzal toho jakože nejlepšího, ale možná je to takový, že není asi nejlepší pro obecnou veřejnost, ale já k němu mám největší vztah a to je George Best. Mm-hmm, to už jak si povedal, jsem si myslel. Mm. Jo. Takže jakoby takhle, ale jasný, že prostě Pele jako má ty výsledky větší, ale pro mě prostě Georgie Best, protože ne, že bych jako sledoval zápasy v době, kdy hrál on, ale zpětně jsem ty zápasy fakt viděl, když jsem o něm psal jako takovej krátkej e-book. Mm-hmm. Takže jsem fakt sledoval a viděl jsem několik zápasů George Besta proti Benfice v tom zápase, kde dal 7 gólů a tak dále. Některý se dají najít na YouTube, některý v nějakých, co jsem stáhl a tak. A to bylo fakt neuvěřitelné, jako teď úplně bez prdele, jako to, co Best dělal na hřištích, jak vypadaly ty hřiště, je úplně v píči. Úplně v píči. Mm. Doporučuji si najít tady na kanále video, že George Maradona good, Pele better, stále, George Best. Stále je pripnuté. Ak si dáte YouTube kanál, tak to prvé video, které tam vyskočí, je stále to. Jo, jo, jo. Má to asi 30 minut nebo něco takového a je to takový můj monolog o Bestovi. A fakt doporučuji, je to asi moje nejoblíbenější video, který jsem kdy udělal. Mm-hmm. Jdeme ďalej. Počkaj, fanúšikovská cena, to som zvedavý teda. Fanúšikovská cena... Timo Werner. No, taky skúšenie. No, tam by mohli by ešte Inzaghi, ty vole, mňa napad taky. Hlavne, že to bolo pred rokom 1970. No, poďme ďalej. Cena Haverce za nejlepšího Getseho. Za mňa je to tady úplne jasný. Tady jakože... No komu si to dal? Já jsem to velmi nevěděl, koho dať. No tak pojď, já jako jsem si myslel, že stejně trefíme do stejného. Já jsem to dal právě Havercovi. Kokos, takhle jo, ty vole. Kámo, tak ty si úplně pohřbil potenciál jednoho našeho oblíbence. No tak... Až jsem jako Už jsem, teď jsem docela naštvaný, musím říct. No okay, tak to jsem zvedavý teda. Já fakt jsem nevěděl, koho. Jakože víš, jaký problém prostě... No takhle ti to řeknu, jo. Lewandowski doklepává, Sané to kazí a Coman prostě rozhoduje ty zápasy. Takže cena Haverce za nejlepšího Getseho musí být jednoznačně Coman skrz jeho gol ve finále Ligy mistrů. Jakože jeho hlavička, to jakože to mě hodně tady jako pohoršilo, že tam není. Ale na druhé straně Havertz rozhoduje ty zápasy. Ako by povedal, Havertz rozhoduje. Ako by povedal komentátor na Nova Sportě, specialista na finále. No, to specialist, no, to je pravda, to tak je. Mm. A Coman prostě jako nejlíp placený křídelník, že jo, nejgolovější. To za záno. Jo. Mm. Cena Neymara Juniora za nejlepší karneval. Kdo vyhrál fanouškovskou? Ještě? Aha, fanouškovskou jsem nepovedal. Coman. No, vidíš, lidi jsou se mnou. Druhý bol Havertz, tretí bol Götze a štvrtý bol Origi. Kokos, ale Origi je král. Origi je tiež veľmi dobrý meno, inak ceníme. No ale Origi reálne ty zápasy rozhoduje za pravidelne, ty vole, když hrajú. Vždycky hraje kámo 6-krát za rok a 5-krát rozhodne zápas ten nejdlužtější, když Liverpool je v píči vždycky. Je to pravda, čiže Origi je veľmi dobré meno.
No ne, asi. Prostě po sezóně Liverpoolu nebude chybět Salah, ale Origi až skončí. Takže cena Neymara Juniora za najlepší karneval, ja som to dal na práve prebiehajúci karneval, ktorý sa práve teraz odohráva v Rio de Janeiro. Takže za mňa cena Neymara za najlepší karneval ide pre karneval Rio 2022. OK, tak ty si to pojmul takhle, ja to pojmul trošku inak teda. Mm-hmm. Jako cenu Neymara za najlepší karneval... Under area. Ne, ja som to dal marketingovýmu týmu Neymara. Protože mě se prostě líbí, jak vždycky dokážou zamaskovat to, že chce si zatancovat a prostě vždycky to zahrajou pod koberec. Uh-huh. Takže Neymarův marketingový tým je... A nebo ještě ten doktor možná, že to jako dokáže grafikovat. To nevím, ale stejně i kdyby to udělal ten doktor, tak prostě celý je to naplánovaný od marketingového týmu Neymara, který má marketingový tým, který má ty vole, to je celá firma, to je celá budova, když jsem viděl ten seriál o něm. A furt máme jenom jako úplnej čurák. To jako cením ten jeho marketingový tým. Takže tak. Na prvom mieste teda Neymar, na druhom Fred, tiež samba tanečník. A na treťom Paja Pogba. Paja, ty vole, je tam. Paja je tam. Dobrý tanečník, určite áno. No, Paja ví. Štvrtý Willian, podotýkam. Idem teda... Ja som to maj v krvi. Ideš teraz ty. Jo, ja... Cena Fernanda Alonza za nejlepšího Alonza ve sportě. Velká věc. A za mě, asi mě fanoušci Chelsea nebudou mít moc rádi. OK. Ale já tady vybírám Marcosa Alonza. Mm-hmm. Já vím, že to není úplný oblíbenec. Proti Arsenálu tam nebyl úplný jezdec, když tam dostal ty housle a Chelsea, nebo Arsenal dal gólu z protiútoku. A nebo když tam lítal se svojí závratnou rychlostí. Ale... Marcos Alonso je za mě prostě srdcař, bojovník a zaslouží si být nejlepší Alonso ve sportě obecně. Mm-hmm, já jsem to pojel ještě trošku jinak a já jsem vybral futbalista, který už není aktivní a je to Xabi Alonso, který pro mě stále dokáže herně prehrať Marcosa Alonza a aj to závodenie mu vždycky išlo v kariére, pretože Xabi Alonso bol veľký závodník a podľa mňa by aj v závodení prekonal Fernanda Alonza. Takže ja som vybral Xabiho Alonza. Cením kreativitu. Uh-huh, uh-huh. Fanúšikovskú cenu... Spojení závodníka a sportovce a dátom Xabiho Alonso je veľká vec. Je to veľká vec. cením, že na nejakom piatom mieste sa všeobecne umiestnil borec s menom Alonso. Nebolo to definované. A na prvom mieste Marcos Alonso teda tiež. Uh-huh. A tiež závodník mimochodom. No taký. Taký závodník. No jasne. No to som vedavý, ako si poňal teraz ty. Ďalšiu cenu. No, tam. Nemám pochyb vôbec. No poď. Cena Bartomeua za nejlepší nastolenou přestupovou politiku a filozofii v klubu pro športového ředitele. Mhm. Uh-huh. Ed Woodward. Tam je jasná nadvláda mezi sportovníma ředitelema. Má Ed Woodward výbornou pozici. Za 8 let nevyhrál prakticky nic, co by někoho zajímalo. A utratil snad víc než všichni ostatní dohromady. Takže za mě velká věc. Prostě víš, že do dneška máme... Víš, že každý sportovní ředitel udělal něco, jo? Prostě každý má takový ten svůj milník v kariéře. Mm-hmm. A milník Woodwarda bylo, když přišel Alexis Sanchez a hrál na piano. To byla velká věc. O tom se mluví doteď. Jo. A to byl jeho nejlepší výkon, pojďme si upřímně. No, to je jakože přesně tak. Jak pro to bylo signifikantní, jak pro kariéru Alexise, tak pro Eda Woodwarda. Mm-hmm. Jako TikToky frčali na plné obrátky vtedy. Je to tak, ten tam... Ten Alexis tam hrál, krása. Mm. Fanúšikovská cena ide práve pre Bartomeua, ktorý musíme odvieľať tiež veľmi dobrú prácu v Barcelone. Pretože aha, z najlepšieho mužstva na svete urobiť takýto tím, to si vyžaduje ako fakt veľmi veľký povedal by som. To je až mágia doslova. Napil si sa a súhlasíš. Jo, napil jsem se a souhlasím. OK. Pojďme ďalej. Sušenou hubu úplně.
Cena Wengera... Okay, jo, jdeš ty, pojď. Cena Wengera za najlepší neuskutočnený prestup. Ja tu mám teda dvojdňovú legendu Manchesteru City a to je Cristiano Ronaldo do Manchesteru City. OK. Tak ja mám taký přestup do City. A je to taký útočník a je to Romelu Lukaku. Protože vidět Lukaka, jak si to tam klepá, víš, jo? Tam dává narážečky, víš, chodí tam z toho levýho křídla a tak to by bylo hodně zajímavý. Hodně zajímavé, určitě. Já zase... Vpravo Jesus, vlevo Lukaku a na hrotu Grealish. Já to mám podobně až s tím Ronaldom, že Ronaldo vlastně nelavé křídlo, napravo Jesus a v útoku Phil Foden, ale já preferujem jeho. OK. Mm. Já radši Grealishe, má lepší vlasy. Kokos, jak on mohl vyhrát s nejlepšíma dlouhýma vlasama, Grealish. Ale už sa ostrihal, ne? Už má krátke teraz. Pred mesiacom bola fotka, nie, že sa ostrihal. No, ale tak není plešatej, víš co. Plešatej není. No, takže... Vlastne aj 1 mm vlasov je nejaká dĺžka, dá sa povedať. Je to tak. Fanúšikovskú... No. Niekedy pobrali kreativitu, niekedy nie, ale cenu Wengera za najlepší neuskutočnený prestup vyhrá Wenger. No. Tak on bol v tomto zase úplne, že akože majster, dá sa povedať. No to jo, to on vedel. Uh-huh. Teraz tu máme ešte vlastne. Cena Williana Borgesa da Silvu za nejskromnejší plat. Jo, tak tady jako nemám o čem. Tady je to Mo Salah. Mo Salah za nejskromnější plat. Prostě nejlepší hráč Premier League. Dostává míň jak Jones, míň jak Martial. Míň jak John Stones, míň jak Grealish. Hele, za mě prostě Salah ukazuje... že dokáže tady hrát i za mnohem menší peníze, je to prostě skromnej kluk z Afriky a je tam krásně vidět to DNA Liverpoolu, že i za málo peněz, hodně muziky a nemusí se tady zbytečně řešit obrovský platy. Mm-hmm. Salah prostě hraje i za málo. Já jsem vybral právě futbalistu, kterého si už vzpomenul a je to Phil Jones. Okay. Ktorý fakt, ako povedal Russell Alex Ferguson, môže byť, alebo že bude novým Duncanom Edwardsom, že to bude proste najväčší talent na svete, že je to najväčší talent na svete a aj napriek takéto nálepke si stále drží plat na úrovni pod 200 tisíc. Aha, no. Chápeš, to je reálne hráč, ktorý hrá najväčšie zápasy, áno, proti Liverpoolu. Aha. Že proste ide tam do základu a on stále má malý plat. Jo, no je to tak, no to je proste takovej anglický Beckenbauer. Jo, presne tak. Takže za mňa Phil Jones a fanúšikovskú cenu vyhráva Paja Pogba na prvom mieste, ktorý chce iba 550 tisíc. No a dostali a stejne to odmít, že jo? To je proste vidieť, že je srdciar. Je to srdciar a proste je mu o peniaze. United z neho chtěli, no tak nejde mu o peníze, pretože v United z neho chtěli udělat nejlíp placenýho hráče, Premier League. Mm. A on odmít a jde do Paříže, kde dostane méně. Kde dostane menej. Na druhom mieste Phil Jones, na treťom silné meno, Usman Dembele. Ten chcel 40 miliónov. Jo, tak zase, když ti řeknu, že jsi lepší jak Mbappé, tak chceš i lepší prachy, než má Mbappé. Piatý Koman. Jo, Koman je výborný jméno, ty vole. Idem ja. Cena Manchesteru City pre najlepšiu prestupovú stanicu. Za mňa jednoznačne Borussia Dortmund. Jo, ty si to vzal takhle. Jo, jednoznačne. Aha, tak to ja to dal Ferranovi Torresovi. Ja som to dal akože, lebo je to cena Manchesteru City, tak dal som to klubu. Aha... Tak to já takhle, OK, no to nevadí, já jsem to pojmul jinak, tak já to dal Ferranu Torresovi za to, že prostě právě použil Manchester City jako přestupní stanice, aby se mohl dostat do Barcelony. Těž velmi, jako, skvělý nápad pro mě z jeho strany. Jo, tak jako dobrý, víš, že získal prostě nějaký zkušenosti v Anglii a může se vrátit prostě do Barcelony. Nasal to DNA od Guardiolu a teda to uplatňuje v Barceloně. Přesně tak. Fanušikovská cena těž pro Borussia Dortmund. OK. Cena Pedriho... Výborný, no.
Já jsem to zase nevěděl být kreativní. Takže... Tak to já jsem tady, myslím, že jsem byl jako... Vážně? Kámo, tady jsem byl totální jezil. Ty vole. Takže cena Pedriho pre hráča s najkračou dovolenou. No tak buď krát, jak já jsem dal Pedriho. OK. No a já jsem tam dal Hazarda, protože on nešel na dovolenou, on rovnou skončil kariéru. Kej prostě je Eden, on jsem si řekl, ale na dovolenou nepůjdu, rovnou skončím kariéru. OK, vyhrál si, jednoznačně. Jednoznačně. Já jsem nevěděl fakt, já hovorím, to musí vyhrát Pedri. Mimochodom, vyhrál to aj u vás, samozřejmě Pedri, já jsem tam fakt nevěděl jsem být kreativní, ale máme tu zajímavé jména, jinak Neymar například, Gareth Bale. Neymar je MLS, to je geniální. Gareth Bale, ale na nějakom šiestom mieste aj Greenwood. Ceníme. Cením. Inak teraz mi napadlo aj Gylfi Sigurdsson, ktorý už 2 roky nehral futbal, hej, niekde sa schováva na Islande, tiež veľmi silné. No, bojovnej. Ješ ty. Cena Komana za Komanovú produktivitu. Za mňa to vyhráva Koman. Aha, ja som bol teraz, že nedal som to Komanovi a ja to dávam Messimu. Nie, pardon, nie Messimu, pardon, ospravedlňujem sa, Grealishovi. Silných 3 plus 3 zatiaľ, myslím. A za taký plát, za takú prestupovú čiastku, za mňa jednoznačne Grealish. Tam tá Komanová produktivita. Jo. 2 plus 4, tak Grealish má myslím 3 plus 3, tak tam nie je o čom. Tam nie je o čom. Ale fanúšikovská cena, ocenujem prvé 3 mená. Prvé samozrejme Koman, tak tam to bolo jasné. Druhý Messi. OK. A tretí Adama Traore. Jo. Adama skúšené. Toto bude veľmi zaujímavá cena. Cena Bruna Fernandéša za najlepšieho Andreasa Ivančiča. Teda najlepšieho hráča, ktorý je jednooký medzi slepými. Yes. Ja tam mám... Kto neví, kto je Andreas Ivančič, tak je ešte hodne mladej. Je to tak. Ja som to nevedel do minulého podcastu. Ja som to dal... Jsi ještě mladý, talentovaný kluk, že jo? Jsi takový slovenský Dybala. Ja som to dal Raulovi de Tomasovi. OK. Ktorý páli bomby ve Spaniole, ktorému sa absolútne nedarí, ale jednoducho on je tam jednooký medzi slepými. OK. Ja to dal Wilfimu Zahovi, ktorý proste dlouhodobě táhne Crystal Palace a je to takovej Ivančič pro Crystal Palace. Súhlasím. Takže podali sme to rovnakým spôsobom tentokrát. Jo. Tentokrát, jo, no. Čo sa týka Bruna, tak tam to vyhral Bruno vlastne, no, cena Bruna. OK. Neviem, či je jednooký, keď netrafil penaltu, ale OK. Tak ako jednooký trefil jednu tyč. No, OK, cením. A tady ako mám veľkou vec. Cena Dominika Solankeho za nejlepší cenovou přirážku. A tohle si myslím, že je věc, kterou by se měl začít používat. Že cena Dominika Solankeho tu přirážku Solankeho používáme. Ale koho si vybral ty? Já jednoznačně Jacka Grealisha za 120. A vlastně už je tu druhýkrát. No a počkej, a jaká je jeho přirážka? Protože Solanke stál 20 a přirážka Solankeho byla 20. Grealish stál 120 a jeho přirážka byla 60. 60, takže no... Tak já mám ještě větší přirážku, jak ty. OK. Protože mojí cenu vyhrál Maguire. Horucí adept. Největší... No a jeho přirážka byla 80. 80. Rozumím. Takže prostě měli jsme, víš, že už Angličan nějaký, když přestupuje, tak přirážka 20. Víš, takže většinou, víš, nakupuješ třeba, já nevím, chceš koupit Zahu za 40, tak za ní dáš 60, i když už vlastně on už není Angličan, už není občanství, aby neměl tu cenovou přirážku asi. No tak nějaký jiný Angličan. Tak dejme tomu, že bude přestupovat. No třeba ten Grealish, akorát, že on nedostal přirážku, on dostal takzvanou trojnásobnou přirážku Solankeho. Jo. Takže tak, ale když někam půjde někdo, tak třeba přirážka Maguire za 80 může být jaký zajímavá. Na prvom místě se umístil těž Maguire, na druhom právě Grealish a na třetím právě Solanke. V prvé peťke je například Chris Wood. Čiže veľmi zaujímavé meno. Ježiš, to si pamatuje, sme dávali bomby v tom podcastu, ty vole, chudák. Chudák Rizlesa, ty vole. Ach, bože. No, to som teraz vedavý. Cena Wayna Rooneyho za najväčšiu vernosť klubu. Za mňa fakt jednoznačný víťaz, Romelu Lukaku.
OK, já mám Phila Jonesa. Ne, tak je tam už několik let, nechce odejít, víš, že... Odmětl Bordeaux. Na největší zápasy se vždycky připraví. Jo. Za mě teda Lukaku, jakože, protože on reálně opustil klub a stále rozprává, ako ho miluje, ako se tam chce vrátit. Pritom hrá v lepšom klube. To, ako, jo. To podle mě asi vyžaduje akože velkou odvahu v prvom rade asi. A je to vernosť. Je to vernosť za mě. Je to tak. Cena Fabregase pro nejlepšího mladého Španěla. Tak tady to je jednoznačně Pedri. jednoznačně Pedri. Tam nebylo o čem. Golden Boy, takže jako tam není o čem. A i Pedri to vyhralo fanoušikov. Jinak oceňujem, ale druhé místo Raul Albiol. Okay, ale za mě Pedri musel vyhrát. Prostě Golden Boy, jo, prostě jo, jo. Bez dovolenej. 80 zápasov za rok. Který jiný mladík nedal. Jednoznačně. Přesně tak, produktivní ještě navíc. Uh-huh. Cena Karla Ancelottiho za najväčšiu rotáciu v sezóne. A práve tu som ja použil to, čo si použil ty už pri nejakej inej cene, to vysvetlenie. Ano. A tú rotáciu trénerov. Za mňa Watford. OK. To je zajímavý. Ja som tam vybral človeka, ktorý sa učil od Ancelottiho a učil sa od nej výborne. A je to Zizou Zidane. Jo, určite. Jo, tam prostě bylo klíčový, on si od něj mohl vzít spoustu věcí, ale zase od něj hlavně to nestřídat. Jo. A to... Jak by řekl Straka, vítězná sestava se nemění a Ancelotti nemění, ani když prohrajou. Mm-hmm. Mimochodem Zidane se umístil na prvom místě v fanoušikovské ceně, druhý byl právě Ancelotti a třetí byl Sarri, který byl tě známý velkou rotáciou. To je pravda, tam furt střídal toho Barkleyho s Kovačičem. No právě. A práve, ja som to poňal touto Watfordskou cestou, pretože mať 6 manažerov či 5 za jednu sezónu, to si fakt akože vyžaduje jo. Veľkú odvahu a to je fakt akože doslova najväčšia rotácia. No, poď. Cena Bonnieho Wilfrida pro nejviernejšieho fanouška Manchester City. Tak tady to za mňa vyhráva jednoznačne týpek ze zahrady. Za mňa tiež, jednoznačne týpek ze zahrady. Protože... Týpek ze zahrady, který tam prostě uklízel s tím dresem City. To je fakt skvělé, jednoznačně. Protože on se neobleče ten dres iba pri futbale. Mm-hmm. Ale víš, ukazuje tu vernost klubu aj pri normálnych bežných domácích prácach. Je to tak, je to tak. A ještě uklízí venku, víš, aby to viděli, kolem dojúcí, co jdou. Mm-hmm. Mimochodom, čo sa týka fanúškovskej ceny, tu je to strašne náročné určite, pretože tu ľudia písali rôzne tie pomenovania tých ľudí a to nejako nezbieralo dohromady. Ale napríklad sa tu nachádzam aj ja na treťom mieste. Je tu potom napísané, že Dvožák, Dan Dvožák, Liam Miner, rôzne tieto. Nachádza to aj napríklad Robinho v tomto zozname. Hej, alebo ktorý si myslel, že do čoho zjí. Ale je to napríklad aj typek ze záhrady. Niekto napísal aj typek ze záhrady. Je, cením. Niekto napísal Maguire'a. Takže je tu veľmi veľa týchto alternatív, áno. Takže fanúšek, záhradník dokonca je tu aj nejaký. Scott Carson, ten typek, čo opravoval auto, typek ze záhrady. Borec zo záhrady. Ty som pravil auto? Auto neviem asi, ten typek zo záhrady možno niekto videl. Aha. Je to dokonca aj ten deda zo záhrady. Takže fakt veľmi náročné. Náročné určiť. Cením pomenovanie deda za plotem. Kurva, to nebol jený deda, to bol sa mladý typek, ty chudák. Mladý typek to bol? Kámo, yes. AC-čko 2-1 v 93. minúte. S Láciem. Tonali. Ale prohrává Ibra asistence. Kámo, yes, asi sunel trikop, že dostal nežlutou. Cením. Kámo, yes, ty vole, dobře. Že Immobile dával na 1-0, pak Žirut 50. a teďka Tonali. No, ale a dostali se zpátky na první a Inter má furt zápas k dobru, kurva. Mm, mm.
Píči, ale dobrý, ty vole. Sorry, jsme odbočili, ale já Cčku mu fakt přeju v té sérii, já doufám, že to dají, ty vole. Jo. Ješ ty? Jo. Cena Tomáše Součka, hrajícího ve West Hamu s českým reprezentantem Vladimírem Coufalem, vlastněným Čechem Alexandrem Křetinským pro nejlepšího Čecha. Za mě to vyhrává Alex Král. Za mě Souček. No, já jsem chtěl, aby tam nebyl zmíněný, a Alex tam nebyl jako jediný z toho jejich kvarteta, takže jsem dal Alexe. Uh-huh. Alex Král vyhrál u fanoušiků, potom tam byl Patrik Šik například a okay. I Tonda Barák například. Tonda je taky dobrý, si kope za Barákem vždycky. Jo, no právě, takže já jsem dal Součkovi, protože za mě byl fakt nejlepší a zaslouží si to za mě. Cena Jacoba Harryho Maguirea ze nejvíc vytvorených gólových šancí. Ja som tu bol taký, že fakt najviac vytvorených gólových šancí. A ja som to dal Brunovi. Ja to dal Ezilovi. Cením, že ten Ezil má najviac trofej a to hrá v Turecku. Má dobrý marketing, že jo? Ja Ezil proste. Mhm. Sice s náma drží furt a prostě furt vidíš jeho příspěvky, že na Facebooku nebo kam on to dává. Prostě porovnání Ezil, když přestoupil versus někdo jiný a Ezil je furt král, takže za mě Mesut Ezil. Tak pojďme si upřímně, že kde by byl Arsenal, kdyby mal Ezila teraz v týme. No? Ani to nechcem vědět. No já taky ne. Pojď ty. Kdo vyhrál mezi fanouškama? Mezi fanouškama vyhrál... Maguire. To by byl Karius, oceňujem. Jo, ten byl kreativní ve finále. Mm. No. Jeden zápas, ale prostě urobil tolko šancí, že až. No, výborný. Cena Lea Messiho za nejlíp bránícího útočníka, takzvaný defenzivní útočník. Mm-hmm. Za mě jednoznačně Tonda Martialu. Za mě těž jednoznačně Tonda Martial. To akom tempe hlavně brání. Jo, to on tam prostě lítá, dává tam skluzy prostě jak pravý gladiátor. Mě připomíná Martial hodně Tevéze. Jo, hodně. A i tu dlužku vlasou a i tím herným štýlom. Jo, přesně. Mm. Fanoušikovskou cenu vydal Firmino. Okay. Druhý byl Messi a tady právě Martial. Je, Tonda. Na nějakom šestom městě Harry Maguire opět. To je... Tak vlastně Maguire zase brání svojim spoluhráčům dávat goly z rohou. Jo, asi jak narval toho Pogbu. Kvůli tomu mimochodem Pogba nepodepsal smlouvu. Mm. Už nechtěl hrát s Maguirem. Pojďme dělej. Cena nejlepší zákrok pre Donnarumma by to měl. Mm-hmm. Koho tam máš? A, no, tady jsem nebyl kreativní, mám tam Donnarumu. Mm-hmm. Já jsem byl kreativnější. A určitě si všetci vzpomínáte na gól Kovačiča proti Liverpoolu. Jak tam zandal prostě ten vinkel, či volej, či čo to bolo. A takže cena ide prostě pre Alissona. Jo, takže Donnarumma, že by to prostě chytil. Donnarumma by to měl prostě. Chápu. Mm. Chápu. A kdo vyhrál u fanoušku? U fanoušikov to vyhrál Mendy. To je narážka na zápas proti Realu Madrid. Jo, vím. Vím. Mm. Cena, to jdeš ty. Cena Lidovia Saného pre hráča, ktorý za to môže. Za mňa jednoznačne Cristiano Ronaldo. Tak to ja mám inýho. Vážne? Teda. Za mňa jednoznačne Cristiano Ronaldo. Jakože souhlasím s tím tvým. Vlastne asi spätne bych dal i stejnýho, ako máš ty. Ale ja teďka trošku Ronaldo není úplne v kurzu, jo. Ja proste, jak říká Martin, myslím Martina z Liverpoolu, tak já prostě se chci soustředit na ty velkokluby, takže jsem United jako nebral do úvahy. A já to dal Salahovi. Jo. Ten prostě může za to, že Liverpool není první, protože kdyby víc nahrával, tak vedou ligu před City o několik bodů. Určitě. Tam mě byl Salah na druhém místě v této kategorii, takže okay. Jednoznačně. Vlastně, keby Salah nebol, tak nebojovali by o 4 trofeje, ale možno aj o 5. Pretože minulého roku by vyhrali nejaký pohár a teraz by boli super pohári, vieš. Takže... No, možná i o 6, pretože mistrovství si tak klubu užil. No, práve, napríklad. Áno, takže no. Salah bol u mňa tiež vysoko. Fanúšikovskú cenu jednoznačne s prehľadom vyhral Cristiano Ronaldo. Jo. Cena Liverpoolu pre najlepší Neapol.
Já jsem nebyl velmi kreativní a dal jsem to Liverpoolu. Tak. Já taky ne, ale tady Liverpool vyhrál podle mě na plný čáře. Jako ale u fanoušiků nevyhrál ani jeden z těchto dvou týmů. Aha. Vyhrál to Dortmund. A kde vyhrál? No, ale to je, ty vole, to je dobrý. To je hodně dobrý. To je jakože dost, to je hodně kreativní, cením. Mm-hmm. Cením každýho, kdo tam dal Dortmund. Mm-hmm. Mě napadlo, že Tottenham. Ale oni jsou na druhém místě, oni jsou tak na tom čtvrtom, pátom. Hej, že ten... No ale byli jednou druhý, že jo? Když mohli vyhrát, tak to vyhrál Leicester. To je pravda. No, teraz jsem vedavý, čo si vybral. Vilková cena pre největšího srdíčkáže. No, za mě jednoznačně Práža. No za mě Trippier. Proč Trippier? Tak Trippier odstartoval takovou tvoji jako nadměrnou srdíčkářskou kariéru. Jak to? Tak právě tvoju, kámo, pamatuj... ty jsi hral Coufala. Ty jsi byl na srdíčka. Ale... Ne, ty jsi tam hrál srdíčka, že Trippier a tak, takže... To nebyly srdíčka, takže Trippier. Já jsem právě, že nehrál srdíčka vtedy. Ty jsi hrál srdíčka. Ne, já hrál kvalitu, ty jsi hrál srdíčka. Ale jak Trippier srdíčka, to nejsou srdíčka, za mě jednoznačně Práža a právě kvůli tomu Coufala. Jo, no tak on byl, ale jakože lepší, že jo? Prostě. No víš, lebo to hraš na srdíčka, kdyby si byl objektivní, tak prostě... No, nechci tu konverzaci znova. Ale tam stačila fanoušikovská cena, vyhrál Wayne Rooney. Jo. Lojalita. Cením, no asi. Cena Honza Calty za nejlepšího technika. Já mám jasno. Já jsem zobral fakt nejlepšího technika a to je Neymar. Ok. Fintičky. Jo, já dám Moussu Sissoka. Na tom ľavom krídle, jak za to Francúzsko tam robil tie bicykle, to bolo krásne. Takže Moussa Sissoko je náš technik. Mm-hmm. Fanúšikovskú cenu vyhral Fred. Ty pičoj. Cením. Ale cením cenu Honza Calty za najlepšieho technika. To je úžasné. Cena Artura Vidala pre největšího gladiátora. Tady to pro mě bylo jasný. Je to prostě lídr reprezentace. Ale toho nemám, pozor, já mám jiného borca. Ibrahimovič mu říká pane kapitáne. A Elanga v tom týmu dělá náhradníka. Mm. Je to Vítěz Lindelof. Mm. Já jsem poněl podle mě druhého člena tej legendárnej dvojice, Klementa Lengleta. Okay. Ten je tiež pro mňa hodne veľký gladiátor. Ten tiež proste vyhráva každý súboj. Ale tak tady, ako ja bych tam dal spíš Víťu, ale chápu. Mm-hmm. Tak aspoň máme rovnakú cenu. U fanúšikov vyhral s jednoznačným akože asi náskokom Anthony Martial. Jo. Tonda je bojovník. Tonda je bojovník veľký. Tu mám také meno, ktoré by si fakt teda nečakal. OK. Cena Anthonyho Martiala pre najlepšieho závodníka. Tak ja jdu první, když ty okay, máš. OK, ja mám úplne teda meno, ktoré nikto asi nemal. OK, ja tam dám mýho oblíbence Mesut Özil, už klasicky zase. Uh-huh. Může zase vystoupit z publika a přijít už po šestý pro svoji cenu, protože dnešní večer ovládá. Jednoznačne ovládá. Ja tu mám také meno, že ja som si dával akože závodník, že koho tam dám, rozmýšľam, že James Rodriguez mi napadol a tak, ale ja som si potom spomenul na také naše tie streamy, keď sme tak streamovali častejšie a dosť sme sa akože udrbávali z jedného hráča, ktorý mimochodom hral aj v United a to bol Mateo Darmian, ak tam lítal na tom pravom wingbackovi. To bolo fakt, to mi tak utkvelo v pamäti, ten Mateo Darmian na tom závodníkovi, áno, že na tom pravom wingbackovi, jak tam proste chodil do tej 16-ky, strieľal na bránu, ja som to dal Darmianovi, fakt. Cením, jo, tak to je dosť dobrý, no. Darmian cením. Fakt, jak hra v Interi, to je niečo neuveriteľné, cenu Anthonyho Martiala pre najlepšieho závodníka u fanúšikov vyhral Messi. V prvej desiatke napríklad mená ako Mertesacker, Jorginho. Mertesacker do píči. Mertesacker, Jorginho, Marcos Alonso, Luke Shaw. Ty fičo. Mertesacker je veľká vec. No. Hele, cena Moussu Sissoka pre největšího bojovníka. Tu máš to úplne meno, ktoré som nečakal, či to bolo inde?
Ne, to je pod tím. A pod tím. Tady mám, myslím si, že prostě hráče, který dře pro svůj tým, je týmovej, bojuje. Ano. A prostě... Běhá alebo neběhá? Vždycky... Jo, lítá tam. A hele, prostě, když takhle to řeknu, jo, prostě dává vždycky tým na první místo a když je potřeba, tak si klidně lehne i do zdi. Jo, máme to stejně. Takže největší bojovník pro mě jednoznačně Leo Messi. Za mě tiež, suverénnym spôsobom. Ako to, že futbalista nejaký dokáže odbehať viacej kilometrov ako brankár vlastného mužstva, tak to si zaslúži cenu. Jako ne vždycky se mu to povede, ne každý zápas. Ale väčšinou. Ale no, to nevím, jestli úplně většinou, ale občas se mu povede naběhat více golmanovi, což je za mě jako dobrý. Hodně dobrý za mě. Jo. Tak ostatní toľko nemajú. No, jasný, je to tak, no. Fanoušikovskou cenu. A prostě víš, ještě se mi líbí, jak jakoby ještě roztahuje tu obranu. Že někdy zůstává třeba 30 metrů v offsideu, aby jako zmátl obránce. Ako, myslím si, že Harry Maguire by zmiatol, lebo ten by hral na něho osobku a on by fakt pri ňom stál. No ten jo, tak Maguire rok 1970. No, jo. Bez offsideu. Takže fanoušikovskou cenu vyhral tiež samozrejme Leo Messi. Tam to pre mňa asi bolo jednoznačné, kto to vyhrá. Yes, tam nebolo o čem, no. Cena Gigiho Donnarumu pre najlepšieho náhradníka. Tento chlap u teba už dostal cenu, alebo fanúšikovskú cenu dostal pre najvykaženejšieho hráča a ja som dal ako najlepšieho náhradníka a to je Jesse Lingard. OK. Tak ja to pojmul, neviem, jestli inak, ale ja som bral ako jenom brankáře teda. Mhm. Ale za mě jsem spojil takový trošku, no spojil jsem tam víc věcí, jo. Ano. A myslím si, že to bude jméno, který nebudeš čekat a je to Matěj Kovář. Já jsem fakt nečekal. Protože Matěj prostě má český DNA, jo, je to prostě Čech a zároveň je to náhradník stejně jako Donnarumma, takže... Proto Matěj Kovář, já jsem prostě chtěl vybrat někoho, kdo prostě je s náma nějak spojený, že Matěj Vidra tam prostě naskakuje v Barnley na centry a Křetinský se taky přesunul do Premier League, tak prostě Matěj Kovář, ať to máme zakombený v Česku. Mm-hmm. Pojď ty. Jo, a já jsem teďka zjistil, že jsou tady ještě hlavní ceny a ty já už jsem neviděl, takže jsem nevyplnil. Teďka na to koukám. To jsou velmi jednoduché ceny, podle mě. Jo, tady ještě poslední zkušená cena pro nejzkušenějšího hráče, tak tady jsem se prostě držel toho, že v Barceloně jo. Berou hráče nad 30 let, aha. Který nekazí přihrávky a pro mě jednoznačně Pjanič. Aha. To je taková ukázka tý celý koncepce Barcelony, jak vybírali ty starší hráči, který nekazí přihrávky a Pjanič byl zkušený. Mm-hmm. Já jsem to poněl úplně iným smerom, ale tiež mám hráče z Barcelony, teda, priznám sa. A já jsem byl Gaviho, který má 17 rokov, odohral a jeden zápas nehral 90 minut a už byl v španělské reprezentácii. To si za mě jakože fakt zaslouží velký obdiv, takže za mě Gavi, jednoznačně. V 17 rokoch být tak zkušený, to fakt brutál, fakt brutál. Cením. Fanušikovská cena pre Harry Maguire, jednoznačne. Jo, tak to je klasika. Ale opäť sa tam nachádzam, keď Elanga, zaujímavé meno, Albiol, práve Gavi, Buffon na druhom mieste, pozor. Á, GG, veľká vec. Alebo aj Chiellini. No. Hmm. Ideme na tie hlavné ceny, tých je myslím 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A to sú už také akože fakt, že fanfáry proste. Pretože toto už sú proste... No, tie najväčšie ceny, ktoré hráči mohli získať. Ja len tak ešte doplním, že počas celého ceremoniálu týchto cien s nami nesedí Cristiano Ronaldo. Pretože on nemá DNA. A ničiho. Takže Cristiano si nebude môcť prevziať možno nejakú cenu, ale veríme, že niekto to prevezme za neho. Cena Paula Dybalu pre najväčšieho univerzála. To je fakt obrovská cena. Obrovská cena. Hele, já to tady nemůžu dát jako nikomu jinému než Dybalovi. Fú. Tak já jsem vybral... Já prostě...
To já prostě věřím tomu Dybalovi. Za mě Dybala je prostě ten správnej a největší univerzál a nemyslím si, že nějaký Oušej nebo podobný ho tady dokážou nahradit nebo nějakým způsobem zastoupit. Za mě, když se řekne univerzál, tak první, co mi napadne, tak je Paulo Dybala. Mm, já jsem to dal Milnerovi. Jo, to je takový za mě druhý univerzál, hned po Dybalovi, no. Méně univerzální pro těba, ano? No, není tolik univerzální, tak on tam hraje na tom bekovi, jak se hraje, se říká, nemáš fleka, hraješ beka, že jo, ale Dybala ten prostě dokáže hrát kdekoliv. Dybala vyhrál i fanoušikovskou cenu, na druhém místě byl právě Milner, na třetím Llorente a cením ještě na čtvrtém místě Cuadrada. Yes. Pojď ty. To je hodně zkušený. Čestný doktorát Watfordské univerzity pro nejlepšího hráče zkušené pětky. Ty kokose, tady jenom mám ale pojď první, to je prosím. Za mě jednoznačně teda jako kapitán Manchester United, hráč, který stal 80 milionů, Harry Maguire. Tam jednoducho, okay. Za mě nebylo lepšího hráča. Nebylo lepšího hráča. Hráči Evertonu, těž někteří podávají zkušené výkony, niektorí menej, ale jednoducho Harry Maguire, no, aký iný hráč je 12. hráčom svojho protivníka, chápeš to? Žiadny, proste Harry Maguire, on proste tam on... Ty koko, skoro, že kámo nenosí 12, to by bolo legendárne. No právě, Harry Maguire je 12. hráč. 12. hráč je proste Harry Maguire. Měli by mu změnit číslo. Tam jak proste vidíš útok, hej, že máš teraz napríklad trojicu Mané, Jota, Salah, tak nad nimi vlastně ještě Maguire. Jako hlavní útečník. Hlavní útečník. Prostě Mané je falešná deviatka. Yes. A Maguire prostě falešná pětka. Jo, falešná pětka. Takže on ještě nad ním v podstatě. Takže za mě Harry Maguire. OK. Já tohle pojmu trošku jinak. A nejlepšího hráče zkušený pětky dám hráčovi Barcelony. OK. A prostě víme, kdo rozhoduje zápasy, když Barceloně teče do bot. Barca, když nemůže vyhrávat, tak jim teče do bot a oni si hrajou tu svoji tiki taka, tam malí kluci si tam přihrávají, točí se na 5 metrech, ale když jde do tujího, tak prostě zvolí přímočarej styl Davida Moyese, nastupí tam Luke de Jong, což je vítěz pro mě téhle ceny a ten opravdu rozhoduje ty zápasy. Tam si Gavi s Pedrym a s de Jongem můžou ťukat, jak chtějí, ale ve finále ten, kdo to rozhoduje, je Luke de Jong. To je pravda, to je pravda. Takže to je pro mě nejlepší hráč zkušený pětky. Čestný doktorát Watfordské univerzity pre nejlepšího trénera zkušené pětky za mě jednoznačným způsobem vyhrává Frank Lampard. Který už vlastně dá se povedať, že zostupuje zo zkušené pětky podle všetkého, takže zaslouží tuto cenu, protože další rok už zřejmě nebude ani v nominácii. Takže za mě Frank Lampard. Fakt. Prostě prevzal to a ide vystúpiť zo zkušené pětky. Ani nesestoupí, ale kámo. Ne? Zostupia. Už jsou 18. Kokos, a jo, on Barney zase vyhrál. Porazili Wolves, ty pičo. Hustý. Takže za mě Frankie Lampard, no. Kámo, tak to se fakt děje. Shit, tak to je úlet. Ty pičo, hustý. Kokos, no já tam nikoho neměl, ale dodávám tam taky Lamparda, protože to jako je, to je úlet. Kokos, jestli on dokáže sestoupit s Evertonem, tak to už ho dokáže překonat jenom Wayne Rooney, který potom se sestupuje z druhé ligy do třetí, tak chtějí, aby byl trenér United. Jo. No počkej, on nesestupuje, on je úplně poslední v té třetí lize vlastně. Zastupil už. No, nebo... Teďka bojuje o to, jestli bude poslední nebo bude předposlední. Kdyby byl předposlední, tak už by mohl bojovat o to, že by dostal angažmá v DNA. Čestný doktorát Watfordské univerzity pre najlepší tým zkušené pětky. Já jsem to dal opäť Evertonu tentokrát, áno. Jo, tady není o čem. To je jasný Everton. Jasný Everton. Jasný Everton. Zabudli sme trochu na fanúšikov, ospravedlňujem sa vám. Najlepší hráč zkušené pětky Maguire, najlepší tréner Lampard a najlepší tým Everton. Takže vlastně jete s nami, dá se povedať, s výnimkou toho Maguire'a, tam má Luky de Jonka. No a teraz posledné dve ceny, které se už priamo viažu na DNA. Cena pre najlepšieho správcu DNA. Za mňa jasným spôsobom vyhráva túto cenu Gigi Donnarumma, ktorý keby bol športovým riaditeľom Juventusu,
tak prostě on by toho Ronalda nepodpísal. Myslíš Buffona, ne? A koho som povedal? Gigi Buffona som povedal, nie? Když si řekl Donnarumma. Nie, Gigi Buffon. Řekl si Donnarumma. Prepáčte, mistake. Gigi Buffon, samozrejme, ja vidíte, ten Donnarumma už tu lieta. Nie, Gigi Buffon, ktorý keby bol športovým riaditeľom Juventusu, tak jednoducho nepodpísal by Ronalda a Juventus by si uchoval to svoje DNA a tú Ligu majstrov by nevyhrali vlastne nikdy asi. Aha. Takže za mňa jednoznačne. Tak ja, Buffon. Ja cenu pro, ja to mám trošku inak, ja cenu pro nejlepšieho správce DNA, ja dúfam, že teďka nepopletu meno, ale myslím, že to bol Adam. Jo, jo. Nejsem si jistý, ale mám pocit, že to byl Adam, takže já dávám cenu Adamovi. Doufám, že přijde si ji vyzvednout. Jo, tak to bylo mega kreativné. Vymýšlel teďka z fleku, že ty hlavní tam nemám, že jo? Ale Adam, ten se hodí. Mm, fanoušikovskou cenu vyhrál těž Buffon, teda. Já s tím způsobem. Tam si řekneš Adam, ty vole. No a ta nejhlavnější cena, posledná, můžeš Luky ty. Cena Cristiana Ronalda pre největšího ničitele DNA tady není podle mě o čem. Tam jako dát kohokoliv jinýho než Ronalda je naprostý jakoby skandál a zázrak a ani bych tu odpověď neakceptoval jako opravdovou odpověď. Souhlasím, Ronaldo vyhrál u fanoušikov. Mě iba velmi ľúto, že si Ronaldo tu cenu nemůže prevziať, protože on to DNA ničí. To je škoda. No, je to jako, jo, tenhle den prostě dneska ne, zítra si vyzvednout už může, ale dneska na dnešní den, no, bohužel, tady mít nemůžeme. Mm. Mrzí nás to, je nám to velmi luto, ale jednoducho také jsou pravidla. Je to tak. DNA. Až na prvním místě. Uf. Proto tu cenu nemůže vyzvednout Liverpool. No. Fuh, gratulujeme vítězům. Tak, gratulujeme vítězům, děkujeme všem zúčastněným, všem, kdo se zapojili, primárně fanouškům, kteří se zapojili a hlasovali společně s náma. V některých jsme se trefili, v jiných jsme se netrefili a uvidíme. Sejdeme se tady určitě příští rok. Tohle je velký den, který si zapište do kalendářů. A příští rok se tady určitě vidíme znova a uvidíme, kdo tyhle ceny získá příští rok, Vilko. Máš k tomu ještě něco na závěr? Já jsem tu mal připravené aj hlas lidu. No, já už bych to tam asi necpal. Ale můžeme to, já to mám naskrinované všetko, takže klidně to můžeme posunout do čtvrtkového rozkecána alebo piatkového. Jo, dal bych to, já bych tady nechal jenom DNA, ať to tady nemícháme prostě. Tohle mají být ceny DNA. Ceny DNA jsou rozdané, podle mě. Je to tak. Zaslužený vítězí. Souhlasím. Tak jo, tak se všema, nebo všem děkujem a vidíme se s váma u dalšího podcastu. Užijte si dnešní den, 25. duben. Užijte si dnešní den, je to tak. Oslavte to a v ideálním případě označte na Instagramu Fotbal netradičně, na storíčku i mě s Vilkem a Kokos, mohli bychom něco vymyslet pro člověka, teď mě to napadlo, pro člověka, který nejkreativněji oslaví den DNA. Pro člověka, který nejvíc kreativně oslaví den DNA, tak něco vymyslíme. Ještě nevím co, ale něco vymyslíme. A označujte nás na storíčku jakoby fotbalně tradičně Vilka i mě, ať to vidíme, že když se to třeba Vilkovi neukáže nebo něco podobného. Jo a dávejte si pozor na to, že když máte zavřený profily, tak se nám to storíčko neukáže. Tak ideálně, když si otevřete, odemknete ty profily třeba jenom na ten jeden den a aby jsme to storíčko mohli vidět. Je to tak. Takže kdo oslaví nejvíc kreativně den DNA, musím říct, tahle cena platí jenom 25.4. Jo? Kdo to prostě postne třeba další den, tak už to neplatí. Musíte ten den. A teď, kdo to vyhraje, my s Vilkem někoho vybereme společně, tak a něco pro ně vymyslíme. Ještě nevíme, takže co. Tím pádem, ale ten podcast musím vydat nějak skoro. No, ideálně jo. No. To je dost náročné. Alebo to můžeme napísat na storku, kámo. To bude asi lepší. Ale já bych... Můžem, ale já ne, já bych chtěl, aby to slyšeli jenom lidi, kteří to doposlouchali až do konce. Já nechci to mít na storce. Lebo to nevím, či stihnu, no. Tak bychom to prodloužili, že to můžu dát i 26. To už je trošku lepší. Lebo jednoducho, víš, když to vydáme dneska o 5. Má to hodinu a půl, nemusí už to oslavit až tak. No jasný. Dobrý, tak jo, tak to prodloužíme do 26. Uh-huh. To bude asi lepší. Takže tak.
A nebo víš co, dáme to do 27., protože Ronaldo má sedmičku a ničí DNA. Takže ať je zapojený i tady. Takže do 27. Můžete oslavit, máte takový 3 dny, prostě to je jak Neymar na karnevalu. Karneval jaký 3 dny. Takže můžete to prostě oslavit 3denním karnevalem a kdo to oslaví nejvíc kreativně, tak my s Vilkem něco vymyslíme pro něj. Je to tak. Je to tak. Děkujem všem, vidíme se u dalšího podcastu. Ahoj. Ahoj.